Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. V mnoha oblastech je dnešní civilizace na křižovatce a rozhodnutí, kudy se vydá, ovlivní náš život na desítky, ne-li stovky let. Jednou z takovýchto oblastí je i energetika. V celé Evropě se ruší nebo plánují zrušit uhelné elektrárny. Denně slýcháme mantru o obnovitelných zdrojích. Zelené myšlení dostalo zkrátka zelenou. Otázkou jen zůstává, zda skutečně dokážeme odlišit myšlení od ideologie, protože každá ideologie se vyznačuje právě nemyšlením. Jaké změny nás ještě čekají? Jaké budou jejich důsledky a co nám přinesou? Kde je hranice mezi prozřetelnou ochranou přírody a destruktivním fanatismem? O tom všem a mnohem dalším si dnes budu povídat s odborníkem na energetiku Hynkem Beranem. Buď vítán. Zdravím posluchače také. Ještě doplním, že je tajemníkem České společnosti pro energetiku. V letech 2007 až 2012 byl také tajemníkem dvou nezávislých energetických komisí, vzniklých jako poradní týmy vlád České republiky. Ještě přidám jednoho tajemníka, tajemník Komise pro otázky ekonomiky a klimatu při Státním fondu životního prostředí. A ještě také dodám, že spolu inicioval a jako spoluautor se podílel na monografii Perspektivy české energetiky. To vše dnešní host Hynek Beran. Hynku, nedávno ovládla naše sdělovací prostředky kauza Vrbětice. V souvislosti s ní byl z tendru na dostavbu jaderné elektrárny Dukovany vyloučen ruský Rosatom. Jak tento krok vnímáš ty, odborník na energetiku? Bylo toto rozhodnutí na místě? To rozhodnutí má celou řadu aspektů. Já se domnívám, že samozřejmě pakliže tam byl nějaký nežádoucí vliv ruských rozvědek, takže je potřeba nějakým civilizovaným, kultivovaným způsobem se k tomu ozvat. Když si vezmeme příklad někdy z poslední doby, jak vlastně Turci omylem sestřelili, nebo možná i záměrem sestřelili ruské letadlo, tak turecký prezident musel přijít až k Putinovi se omluvit. Myslím si, že tady by bylo na místě třeba, aby nějaký reprezentant Ruské federace toto vysvětlil a omluvil se u nás, to jako samozřejmě ano, tohle si jako suverénní národ nechat líbit nemůžeme. Podobně jako rok 68. Na druhou stranu, když to vidím technologicky, tak ten ruský reaktor je opravdu špičkové zařízení. A pozor, ten ruský reaktor se nestaví v Rusku, ale on se staví taky v Evropě. Je to špičkové zařízení, které se staví i v jiných evropských státech a myslím si, že asi úplně ty dvě dimenze, ta politická a ta technologická, ta odborná, že by se míchat neměly, že by se měly nějakým způsobem, samozřejmě jsou prolnuty, ale měly by se nějakým způsobem oddělit. Když teda bych se ještě dostal k tomu, jak oddělit, tak máme tady dvě ruské elektrárny. Není to, že bychom stavěli třetí, my chceme vlastně tu jednu z nich obnovit. V obou jsou ruské reaktory, v obou jsou ruské stroje, obě fungují velmi spolehlivě. A taky, když se podíváte, tak na rozdíl od jiných zahraničních firm, zejména německých, tam v těch ruských elektrárnách, v Dukovanech a v Temelíně není ani jeden ruský manažer, dokonce ani ruský vrátný tam není. Takže tam je potřeba i zvážit tento aspekt. A když říká, že je potřeba odlišit jaksi profesionální odborné rozhodnutí od politiky, v tomto případě by si, řekněme, toleroval Rosatom, protože řekněme, že je ten reaktor, který mohou dodat oni, nenahraditelný nebo je nahraditelný? No, kdyby byl ruský reaktor nenahraditelným, tak samozřejmě jsme v nějakém diktátu. My ve skutečnosti jsme v jiném, asi se k tomu dostaneme ještě dále v tom rozhovoru, a my jsme v diktátu ruského plynu, nikoli v ruského jádra. Protože ten ruský plyn, kdyby se k nám nevozil přes Německo nyní, přes Nord Stream, tak tady v zimě zmrzneme. Když to do toho ruského reaktoru, vy si můžete pořídit palivo asi v pěti jiných státech světa. Takže tam vlastně, když máme to zařízení, je to jako kdybyste si koupili ruské auto a mohli kdekoliv koupit benzín nebo naftu, když to zjednoduším. Takže takhle jako úplně se ty věci nemají. Závislí na tom nejsme, nicméně z hlediska technologického je to určitě perspektivní dodavatel, na kterého ta naše technologie je zvyklá.
Tam byla taky velký problém, jaký jsem vnímal už té první Pačesově komisi z těch amerických firm, třeba z toho Westinghouse. Kdyby si ti Američané po roce 90 vzali naše studenty, vzali náš jaderný dorost a byli vychovány na jiných zařízeních, tak je to samozřejmě jinak, ale my si musíme uvědomit, že vlastně 20 let té generace, té nové, máme zase vychováno na těch ruských technologiích, protože my tady jiné nemáme. A je to opravdu s těmi Rusy, myslím si, že se musí umět jednat. A když s nimi jednat umíte, tak je to pak otázka, aby si ta Česká republika vynutila nebo vydupala nějakou samostatnost. A to samozřejmě jde. Jsme suverénním státem. Že já si myslím, že bychom neměli být servilní ani na východ, ani na západ. Když říkáš, že kdyby ten ruský reaktor byl jediný, který my potřebujeme na dostavbu Dukovan, tak jsme v diktátu. Ale já jsem se dočetla, nevím, jestli je to správná informace, nebo zda jsem ji správně pochopila, ale že jenom Westinghouse a Rosatom uměli dodat ten reaktor, který na dostavbu Dukovan potřebujeme. Je to správná informace? Já nejsem úplně jaderník. Něco takového je taky, jaké reaktory oni slibují, že vyvinou, a něco jiného je, jaké reaktory skutečně mají. Třeba ten korejský reaktor, ale co vím od kolegy Wagnera, tak ten třeba nemá dvojitý containment, který je u nás vyžadován. Takže by šlo i o nějaké buď to přizpůsobení té technologie řady těch zájemců, anebo zase na druhou stranu o přizpůsobení české legislativy, ale ta je poměrně přísná a myslím si, že v tom jádru by ta přísnost té legislativy zůstat měla. A já nehoruji, že ten reaktor musí být ruský. Naopak, i kdybychom třeba s tím Ruskem měli vyjednávat nadále, nebo kdybychom se k tomu někdy v budoucnu vrátili, protože teď to politické klima se nějakým způsobem razantně od toho odvrací, tak je samozřejmě potřeba mít nějaké konkurenční dodávky. Je to něco podobného, jako když si kupujete auto. Vlastně ty špičkové reaktory, to je jako kdybyste si chtěli koupit Audi, Mercedes nebo Bavoráka. A když vám někdo nabízí třeba toho Bavoráka nebo jinou značku a vy chcete jít někam s nejenom s cenou, ale i s podmínkami, protože to je pojištění, servis. U toho jádra je to i jaderná vzdělanost a účast na jaderném programu některé té jaderné mocnosti. Tak samozřejmě, pokud nemáte jinou nabídku stejnou cenou, tak jako nejste schopni vyjednávat. To je potřeba mít v úvahu. A zase, třeba když bych to řekl i z druhé strany, tak kdybychom ten ruský reaktor určitě nechtěli, tak zase takováhle úplně takové to veřejné odklonění se od jednání s jednou vážnou stranou, tak zase na druhou stranu ti druzí zájemci nám můžou ty podmínky potom postupně přitvrzovat, protože vědí, že jsme jednoho konkurenta víceméně z politických důvodů vyřadili. Tak to si myslím, že obchodně taky není dobře. Když jsem si tady povídala s Václavem Bartuškou, vládním zmocněncem pro energetickou bezpečnost, tak on říkal, že nebezpečí ze strany Ruska je, že nás může držet v šachu nikdy nedostavěnou elektrárnou. Je to možné? No, to samozřejmě jo. Ale to se malém děje, když se podíváte třeba na dostavbu dálnic. Se udělá nějaké výběrové řízení za nízkou cenu a pak se ta dálnice nebo most nebo něco se nechá rozestavěného a pak se licituje, protože auta nemají kde jezdit. Ono je to potom zase otázka nějakých, podle jakého práva se třeba řídí ta stavba, jestli podle ruského, švýcarského nebo jiného. Je to otázka financování té stavby, pakliže třeba byly nějaké nabídky, že ta stavba bude dodána i s financováním, no tak prostě dokud to nechá rozestavěné, tak to nezaplatíme. Takže tam jsou samozřejmě i podmínky, pokud cítíme tohle to riziko, tak vlastně dokud ten reaktor se nedostaví, tak je to veliký samozřejmě ta jaderná elektrárna, ale zase je to relativně omezená stavba, která českou krajinu nám nezhyzdí. Takže když to nebo ne výrazným způsobem, takže když by to tam chvíli stálo rozestavěné, tak zase ta škoda nebude tak velká. A pakliže z toho nebudeme mít ekonomickou škodu a ekonomické vydírání, no tak až holci vydírání rozmyslí, no tak ať to postaví, a nebo se poohledneme někde jinde. Já bych zase z toho takový strach neměl. Akorát problém je, že Česká republika mnohdy v těchto strategických investicích podepisuje smlouvy, které jsou nevýhodné už dopředu a které jsou takto lobbysticky upraveny už. A proč to dělá?
Martino, já jako nevím. Já osobně si nemyslím, že by třeba to, co se nazývá vlastenectvím, že by to byla špatná vlastnost. A akorát k tomu můžu říct, že jiné země, jak třeba u těch vládních komisí, jsem měl možnost se seznámit s jadernými experty z obou stran. Jak s těmi z Westinghouse, tak s těmi z Rosatomu. Nevím, proč to Česká republika dělá, protože když by toto udělali experti nebo ti, co dělají kontrakty takovéto pro nějakou skutečnou mocnost nebo pro skutečně suverénní stát, řekněme, že třeba i takové Švýcarsko nebo nějaký menší, tak druhý den by už v těch vládních funkcích nebyly a možná už by byly někde ve vězení. Jo? A u nás prostě se takovéto věci dějí. Položme si spíš tu otázku z hlediska nějakého obecného vzdělávání národa nebo zvednutí hlavy a nikoli v tohohle z toho jednoho kontraktu. Je to běžný styl, který se děje ve všech odvětvích nebo ve většině odvětví a bohužel se nevyhýbá ani těmto strategickým. Bohužel se nevyhýbá ani těmto strategickým. Myslíš si, že mnohá strategická rozhodnutí, která jsou u nás učiněna, jsou pod vlivem odborným, pod vlivem faktů, anebo pod vlivem jakési ideologie? Ona to snad ani není ideologie. Ta ideologie je pouze jakýmsi nástrojem, který tomu slouží, jestli se tady smí používat nikoli vulgární, ale ne úplně spisovná slova, tak kterými se oblbuje takzvaně ten DAF, aby jako on vnímal, že to, co se děje a co je vlastně škodlivé, že je správně. A když řeknu jeden příklad pro posluchače, tak vlastně ptal jsem se jednou na americké ambasádě Westinghouse a podruhé na konferenci energetické v Sankt Petersburgu. Jednou to byli američtí poradci, tuším, že tam byli i nějací amerického prezidenta a druzí byli zase ti Putinovi. A ptal jsem se, jestli by v té Americe bylo možné, aby tam postavili nějakou liniovou stavbu, třeba z rouru nebo vedení, od Kanady po Mexiko a zdarma tam posílali nějakou komoditu, třeba z plyn nebo elektřinu, ze severu na jih a zase zpátky, a dělali to zadarmo a ještě tím narušovali americký biznis. Tak se na mě koukali úplně jako na blázna. Promiň, chceš mi říct, že to se děje u nás? Ano, ano. Aha. To samé jsem se ptal teda těch Putinových poradců, jestli by bylo možné, aby třeba ten plyn posílali z Ruska do Evropy a zase zpátky do Ruska přes Ukrajinu a nikdo za to nikde neplatil. Tak mi taky řekli, teda tam to mají trošku jiné, tak mi řekli, že asi takový manažer by skončil brzy někde na Sibiři. No a u nás, když se podíváme, tak naše energetická soustava z Německa vrtule do rakouských přehrad, z rakouských přehrad zase zpátky do Německa, když tam nemají elektřinu, u nás to přetěžuje sítě, nemáme z toho ani korunu, s výjimkou teda z nějakého ztraceného proudu nebo ztrát v těch sítích, tak za ten transport, za tu dopravu nemáme nic, což je dáno evropskou legislativou. Vnucují nám to, my se tomu ani nebráníme a dokonce teda máme nastavené tarify takové, že i když přes naše území proudí ta energie, která je přebytečná, je třeba takzvaně za záporné ceny. Funguje to tak, že v Německu třeba vyrobějí v těch vrtulích mnoho elektřiny navíc a nemají kam dát. Takže oni zaplatí někomu, kdo si z toho systému odebere a my máme našimi monopolními společnostmi nastavené tarify, takže český spotřebitel se na to nedostane. Přejede to přes naše území, poškozuje to soustavu. Takže takhle to máme my. A řekni mi, ty jsi řekl, že čím se oblbne DAF, když tě budu citovat, tak kdo koho v tomto případě oblbl, že si necháme poškozovat naši přenosovou soustavu a nic z toho nemáme, takže vlastně na to ještě doplácíme? No v tomhle tom případě já bych neřekl, že oblbl přímo v tom kontextu s tou přenosovkou. To je vlastně, až když je člověk trošku expertem a hrábne tomu do podpalubí, jak vlastně ty mechanismy na tu energii a na peníze fungují. Ale třeba to oblbnutí, proč platíme
50 haléřů na obnovitelné zdroje navíc za energii pár privilegovaným, kteří nám ještě poškozují tu soustavu, poškozují její stabilitu. A proč u toho si současně necháváme od monopolních společností nějakými vyhláškami blokovat rentabilitu domácích solárních instalací? Proč? Jak jsi zodpověděl? Já se snažím o osvětu, proto tady sedím v tom pořadu, aby ty lidé si to nenechali líbit v dnešní době. Já si myslím, že technická inteligence, teda když mi kladeš tuhle otázku, takže vlastně podobně jako třeba, když se blíží nějaká infekce, takže vlastně ti lékaři by měli varovat jako první, protože kdo jiný, jakože nemají poslouchat ty politicky korektní trendy, tak si myslím, že když už je takováto doba, takže ta technická inteligence taky nemá mlčet. Tak se snažím nemlčet a snažím se to vysvětlovat třeba v takovýchto pořadech, jako je tento, kde spolu sedíme, tak aby lidi pochopili, že to není dobře. Protože první věc je vůbec si uvědomit, že to dobře není. Nemá cenu vést nějaké hospodské řeči, ale prostě když se dostanu třeba k tomuto výroku, tak se jděte podívat někde do Německa kolem Frankfurtu. Ty lesklé střechy jsou vidět, těmi solárními instalacemi jsou vidět z letadla a jsou vidět i z auta. A pak si položte otázku, proč to u nás není. Rentabilitu to má za 7 let a my místo toho, aby jsme si to postavili na vlastním domě, tak máme monopolními společnostmi neevropsky udělanou vyhlášku jako jediný stát v Evropě. Takovouhle podobnou mají někde v Portugalsku, pardon, jedině. Jsme si to analyzovali a jinde nic takového nemají. My máme originální monopolistický přístup, který nám to blokuje. Rentabilitu to má ta solární instalace zhruba za 7 let. Mezi 5 a 10 lety to na sebe vydělá. Ale my máme tu legislativu nastavenou záměrně a uměle tak, že to na sebe vydělá za 17 let. Originál Česká republika. Prosím, uvědomme si to, jako je to takhle. Já se omlouvám za svoji stále stejnou otázku, ale proč? Proč to děláme? Proč jsme si schválili zákony, které nám vytvořily solární barony, ale solární energie se jaksi neimplementovala do našich životů, domácností? To jsme tedy odbočili od Rosatomu, tam se za chvíli vrátíme, ale tuhle odpověď si moc ráda poslechnu. No ona je to druhá strana toho Rosatomu, je to druhá strana bezemisního mixu. Já jsem v tom parlamentu neseděl, když se to schvalovalo a ono to vlastně začíná vždycky v nějakém tom lobbystickém uskupení, které nějaký takový zákon nebo vyhlášku připraví. Vlastně ta lobbystická uskupení, tam jde o desítky miliard, dejme tomu, v tomhle tom odvětví, tak oni mají analytický potenciál, oni mají politický vliv, takže se vždycky něco připraví a pak se to do toho parlamentu odnese, jakože je to dobře, no a pak to tam někdo schválí. A pak to takhle vzniká, ale ten už některý ten předpis je v rozporu se zájmy toho občana. On je nepodporuje, on podporuje vlastně setrvání toho stávajícího stavu, který už až se dostaneme k transformaci té energetiky, tak není moderní, on už ani není stabilní. Takže ten největší problém energetiky není v tom, že máme něco předraženého, že nám tady jako z toho vybírají a my si to necháme líbit. Bohužel my si necháme líbit těch poplatků, které se odsaď vyvezou, zhruba 300 miliard každý rok, a to dokonce i při covidu. To je 30 tisíc na hlavu. Na 4členovou rodinu je to 10 tisíc čistého zisku po zdanění vývoz z této země. Ty maminky by nemusely chodit na druhou směnu, kdyby se tohle nevyváželo. Energetika je jenom jeden z prvků, který se na tom podílí. Takže to je jakoby celonárodní jev. Je to bankovnictví, v pojišťovnictví, v telekomunikacích, všude vysoké poplatky. Ale problém té energetiky je, že ten technologický svět té energetiky a i ten legislativní svět evropský, ten greening, jakoby to ozelenění, jde tam, že nám tudlenstu, vlastně pro nás už dneska nemoderní a špatnou možnost, uzavírá, ona končí a ty podmínky jsou nastavené tak, že nám blokují, aby jsme si vystavili novou. Problém je ten samý, jako ale ty podmínky jsme si vystavili my, protože jak říkáš, jsme jediná země, kromě Portugalska, která je takové má. Ano, určitě tu vyhlášku někdo navrhl, určitě ji někdo schválil, určitě prošla parlamentem.
Tak to s těmito odůvodněními, přestože se vědělo, že je v Evropě jiná a že to vypadá jinak. K tomu prostě došlo. Nechci v tom hledat konkrétní viníky. Jsme tady kvůli osvětě a ne kvůli hledání viníků. A ten problém je podobný, jako byl třeba začátkem covidu. To si určitě vzpomenou naši posluchači, že si chtěli nakupovat nemocnice roušky a pan ministr Vojtěch jim to zakázal. No a pak ty roušky nebyly a museli se dělat z nějakých triček. No a teďka vlastně je to podobné, protože ta uhelná elektřina se v Evropě zavírá a ti lidé by si třeba ji chtěli stavět na těch střechách. A teďka my máme podmínky nastavené tak, že se to nevyplatí, že jsou obstruktivní, že to nevypadá u nás jako v sousedních evropských státech. No a když se potom ta uhelná energetika zavře, no tak ty lidi dopadnou jako s těma rouškama. To je ten problém a to je potřeba asi těm posluchačům říci, protože je to opravdu vážné riziko. A zase na druhou stranu, když si to jako národ uvědomíme, tak my s tím rizikem ještě máme tak 2-3 roky času, co dělat. Nepodceníme to riziko. Představ si, že by tohle bylo o covidu a že by tady posluchačům nějaký expert ze zdravotnictví vykládal, že za 2 roky bude infekce. Nakupte si roušky, nakupte si lůžka, bude problém, budete potřebovat ára plicní ventilátory. A nikdo na to nedbal. A my říkáme už asi 4 nebo 5 let, v roce 2022 se zavírají v Německu všechny jaderné elektrárny a v roce 2022 se odstavuje řada uhelných elektráren kvůli ekonomickým limitům. Takže když se vrátím přesmyčkou k tomu jádru, nevím, jestli... Říkal si ekonomickým limitům, ekologickým limitům. Omlouvám se za přeřeknutí. A když se vrátím zase oklikem k tomu jádru, kruhem, nevím, jestli to neříkám moc chaoticky anebo moc rychle, tak zase to jádro bude někdy v polovině 30. let. A tenhle problém nás čeká za 2-3 roky, po roce 2022, v první polovině 20. let, o 10 let dříve. A tady ty jaderné reaktory máme ještě funkční. Takže tady by nám to ani ta dostavba jádra nevyřešila. Mm-hmm. A první krize bude ve 20. letech energetická, ne ve 30. A přesto se pořád všichni tváří, jako užívejte život a blíží se Helejova kometa. V podstatě ano. Nebo Titanic, že už budeme brzo v tom New Yorku. Ty jsi řekl, aby si to lidé nenechali líbit. Já si odpověď na tuto otázku, co dělat, ještě ponechám na později, protože bych chtěla nabídnout takovou celkovou fresku toho, v jakém stádiu a v jaké situaci se vynachází Česká republika s ohledem na energetiku. A ještě se tedy s dovolením vrátím k té jaderné energii, protože jsem se dočetla, že Američané prý užívají běžně ruské plutonové baterie ve svém jaderném programu. Ale zároveň vnímám jako naprostý like, že my jsme tady vedeni k tomu, abychom se povinně štítili všeho ruského a obávali se. Proto se chci zeptat, je to pravda, že Američané využívají ruské plutonové baterie a vnímáš to tak, že všechno, co je ruské, je automaticky vytčeno před závorku? Zase nejsem v tomhle tom jaderník nebo jaderný expert a spíš asi jako ohledně těchto konkrétních dotazů by to chtělo někoho, kdo v tom přímo dělá. Ale určitě jsme domluveni s panem profesorem Wagnerem, že si ho pozvu. Vláďa Wagner doporučuje. Takže ale určitě jádro probereme. Nicméně ještě před rokem teda zhruba to ti Američani neuměli udělat. A ta baterie, to je vlastně něco, aby tam to vozítko přežilo. Aby nezmrzlo, tak je tam něco prostě, co musí mít energie, co musí topit. Ono to vozítko se jako skryje prostě, no a pak zase, když se ta planeta otočí na tu správnou stranu, že má teplo, tak to vozítko jezdí dál. A to teda, co já vím, tak tohle to uměli zatím udělat jedině Rusy a ty Američani to od nich brali. To je informace jakoby laická nebo poučeného laika, kterou mám. Zase jak to funguje vevnitř a jak dalece je ten americký a ruský vývoj, tak to bych doporučil nějakého experta, který je takzvaně in, protože bych se nerad chlubil nějakým cizím peřem nebo oborem, který neúplně dělám a kde jsem příjemcem těch informací. No, nicméně jako štítění se toho ruského. Opět, přestaňme topit plynem. On je ruský. Myslí si snad někdo z posluchačů,
že těm molekulám někde na tom Nord Streamu nalepí na zadeček nějaký jako puntík nebo německou vlajku, že jako ten plyn se prostě překřtí. Nám tady budujou závislost na ruském plynu. Kdo? Pojďme to nechat spíš v tom neutrálním. Já bych v tom nerad zase hledal nějaké prostě geopolitické zpravodajské hry, ale je silný trend k té plynofikaci. Jo, celkový, můžeme to třeba rozebrat, kdo. No tak samozřejmě Nord Stream 2, teda když se dostaneme k tomu, kdo, tak současný Nord Stream jsou 2 trubky a Nord Stream 2 jsou 4 trubky. Takže dvakrát větší kapacita. Je to totální závislost části Evropy na dovozu ruského plynu. A samozřejmě, kdo má na tom zájem, tak určitě ten, kdo ten plyn prodává. Rusko. To znamená Gazprom v tomhle případě. Tak nevím, proč jako Rosatom ne a Gazprom ano. Tomu jako opravdu nerozumím a prostě to je právě ta ideologie pro ten dav, který se tím nechá zhloupnout, abych nepoužíval. Nespisovná slova. A Německo samozřejmě také, protože to, když to překopuje, tak nám to bude prodávat. No a teď si představme, že když by došlo třeba k nějaké geopolitické třenici, protože pro ty Rusy, samozřejmě, když to vidíme bezpečnostně, tak je samozřejmě daleko jednodušší mít v Rusku kohout na ten plyn, než mít maršála Šojgu v Berlíně, když to řeknu takhle. Ty jo, a když by... speciálně říkáš, že závislost na ruském plynu je horší než na ruském reaktoru, protože je to jako si koupit ruskou pekárnu anebo nakupovat rohlíky každé ráno v Moskvě. Ano. Prosím, tady je několik věcí, kterým jako laik vůbec nerozumím. Zaprvé, proč tedy si budujeme závislost na ruském plynu, když na druhou stranu se chováme až, řekla bych, mnohdy předpojatě. Rozumíš tomu ty? Rozumím tomu z toho hlediska, pakliže ta země nemá nějakou dlouhodobou stabilní energetickou koncepci. Protože ta energetická koncepce, my jako nemůžeme říct, že jádro je dobrý nebo špatný, my nemůžeme říct, že ani ten plyn je dobrý nebo špatný, prostě je to jedno z paliv, určitě z důležitých paliv, které tady máme. Ale jako těžko můžeme říkat, že jedno budeme brát od Rusů a druhý ne. To je prostě totálně špatně. A druhá věc je jakási vyladěnost toho energetického mixu takzvaného, která funguje i vlastně uvnitř té infrastruktury. Ten plyn je výborný třeba na nějaké zatopení v paneláku nebo někde. Dokonce i v tomhle tom umí kogenerovat část energetiky. On ten plyn sám o sobě není špatné palivo, ale je špatné být závislý jenom na jednom typu té energetické suroviny a ještě takové, kde jsme závislí vlastně víceméně na denním dovozu. Vždyť my jsme byli i velmocí na podzemní plynové zásobníky a ty jsme si taky vyprodali. Ty už nejsou české. Jo, a to nedělali taky Rusy. A tam je potom problém vlastně, nebo i ten reaktor, jakoby, když se bavíme o těchto dvou zdrojích energie, tak když by došlo k nějaké krizi, tak když by došlo k výpadku toho jaderného reaktoru, tak máme pořád ten plyn, ze kterého si umíme vyrobit teplo a ze kterého si umíme i v nějakých paroplynových turbínách vyrobit i část energie, elektřiny. Ne sice všecku, ale nějakou, jo, jako aby jsme měli čím svítit a aby nám nevytekly ledničky, to určitě ano. A z druhé strany zase, když máme ten jaderný reaktor, tak v případě, že bychom omezili spotřebu jinde, no tak si s ním dokážeme v těch bytových domech zatopit, třeba na nějakých 10 nebo 15 stupňů. Takže je to o diverzifikaci toho mixu, je to i o nějaké pestrosti, co by měl ten mix obsahovat. My nemůžeme, to je jako, když máme jídlo, tak jestli je špatná nějaká bílkovina nebo sacharit nebo něco jiného, když třeba někdo drží dietu jedním směrem, no tak samozřejmě něčeho má méně, ale my nemůžeme říct, že jako něco s výjimkou jedovatých věcí by se nemělo. A ten plyn není jedovatý sám o sobě, nebo energeticky jedovatý teda. Další věc, kterou úplně nechápu, je, že ty jsi říkal, že probíhá jakási geopolitická hra o import ruského plynu.
Říkal si to dřív, když jsme se o tomto bavili. A ten ruský plyn, nebo plyn jako takový, je fosilní palivo. Řekni mi, proč namísto fosilního paliva tuzemského, tedy uhlí, my preferujeme teď jiné fosilní palivo, které si musíme kupovat. Já vím, že zásoby uhlí jsou omezené, ale rozumíš asi mé otázce. Rozumím otázce. K zásobám uhlí se ještě dostaneme, protože uhlí je velmi specifický problém, nebo jenom abych to nazval, u uhlí je potřeba odlišit zase národní hospodářství a export mnohdy nevýhodný uhelné elektřiny fosilní, který tato republika 20 let nebo déle provozuje. Takže to je otázka uhlí, ale to je na samostatnou otázku. Uhlí se ještě dostaneme. A vytloukat klín klínem, fosilní palivo fosilním, tak ty emise CO2 má zemní plyn zhruba poloviční. On není bez těch emisí, takže ono ve skutečnosti to tak výhodné není. Ani kres ty emisní povolenky, které jsou teda teďka jakousi placenou komoditou nebo politickou placenou komoditou, tak ani na ty emisní povolenky to tak výborně nevychází. Jsou to prostě nějaké tlaky, ve kterých se tenhle ten stát pohybuje a ten stát si s tím neumí poradit. Tohle zavřeme, tohle dovezeme, tohle vyvezeme. Prostě co nám, kde nějaký takovýto arbitrážní biznis velí, tak to se v téhle z té zemi stává moderním. Teď si vem, že v roce 2007-2008 byla první Pačesova komise, která doporučila dostavbu jaderných zařízení. Co se místo toho stalo v roce 2010-2011? Začala se organizovat dostavba jaderných zařízení? Nezačala. Začaly se organizovat solární baroni. A když bychom místo těchto peněz zbytečných, protože ta cena před těmi 10 lety byla zhruba 4x, než je teďka za ten instalovaný solární výkon, tak když bychom se místo toho začali v klidu stavět to jádro, tak už jsme ho kus měli. My s tím prostě zacházíme takovýmto velmi, velmi podanským způsobem až. Hinku Berane, já ti moc děkuji za to, že z nás provedl světem, který často z lenosti přehlížíme, naší energetiku. Díky moc. Já moc děkuji. Ještě možná bych poznamenal, že tam není úplně lenost, protože ten obor je složitý. Ono je potřeba nějakým způsobem připodobnit. A asi je potřeba říct ty věci, které bychom přihlížet neměli. Ale děkuji za pozvání. Pokud to bylo aspoň trochu srozumitelné, jsem moc rád. Milí posluchači, pro dnešek je to vše, ale jinak je to samozřejmě na vás, protože na našem webu, Facebooku či YouTube si můžete v kteroukoliv denní či noční hodinu poslechnout jakýkoliv z několika set našich rozhovorů. Nechci vám radit, ale zkuste nás poslouchat především prostřednictvím našich webových stránek. Tam je větší naděje, že vám nezmizíme. Něco mi říká, že mi rozumíte. Děkujeme také vám všem, kdo nás podporujete na našem účtu 10 10 34 90 16/2700. Jen díky vám můžeme v této práci pokračovat. Spolu s Ladislavem Henkem se na vás těšíme zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.